Ahoj všichni, jak se máte? Já doufám, že dobře. Vítejte u dnešního videa, ve kterém se podíváme na zoubek Xbox Game Passu. Přesně tak, podíváme se na to, jak se dělí, kolik stojí, co dostanete za hry a tak dále. Jdem na to. Pro ty z vás, kteří možná budou zmatení a tady tu službu neznají nebo ji nevyužívají, tak v první řadě si vlastně řekneme, co to je Xbox Game Pass a jaký má ty týry. Přesně tak, Xbox Game Pass je online služba, kterou když si předplatíte, a to jak pro PC, Xbox nebo potom pro oboje dohromady, tak máte přístup ke stovkám, a to opravdu stovkám různých herních titulů, od klasických malých arkádovek a indie studií až po třeba 3áčkový tituly, jako je, a to se těším. Battlefield, Halo, teď novinka Back 4 Blood tam přijde příští měsíc. Těšíme se. Což je nová hra, 3áčková, obrovská, jako prase, když to tady řeknu, a bude tam. Služba se sice jmenuje Xbox Game Pass, ale můžete si zakoupit tuto službu jak pro PC, tak pro Xbox, anebo v té Ultimate verzi pro oboje najednou, včetně vašeho telefonu. A ano, můžete si streamovat hry do vašeho telefonu. Začneme asi po pořadě, koukneme se na ceny. Xboxová verze jenom čistě pro Xbox, kde máte nějakých, koukali jsme na to teď v seznamu, 400 her zhruba, tak stojí nějakých 259 Kč měsíčně, což si myslím, že je doopravdy real deal. Jako stojí to de facto míň než Netflix nebo Spotify a máte zábavu tak na 10 let, podle mýho. Pokud si koupíte pro tu PC verzi only, tak to stojí víceméně stejně. Těch her je tam o trošičku míň, což znamená, že tam nedostanete ty tituly, které vyšly striktně pro konzoli, což dá rozum. Například NHL. Přesně tak, ale pořád vás to vyjde víceméně úplně stejně. Ale za nás náš favorit je Xbox Game Pass Ultimate, který stojí v přepočtu nějakých 80 Kč víc. Zaplatíte 339 Kč měsíčně a máte tam úplně všechno a vůbec nic nemusíte řešit. Za mě naprostá paráda. My jsme vlastně tady to dostali od Microsoftu jako dárek, aby jsme mohli minulý rok streamovat Microsoft Flight Simulator. Jsme za to hrozně rádi, protože máte hry jak na Xbox, na PC, máte přístup k tomu beta cloudu, takže můžete hrát třeba na tabletu nebo telefonu, když jste někde ve vlaku. Je to naprosto perfektní, navíc máte i slevy, máte nějaký speciální akcičky a tak dál. A plus teda ještě k tomu dostanete službu Xbox Gold v ceně nějakých 150 Kč, což si myslím, že je paráda. Doopravdy 339 Kč jsme říkali, já se podívám, 339 Kč měsíčně je naprosto geniální nabídka podle mě. Pokud byste si chtěli zkusit jakoukoliv z těch služeb a je to pro vás úplně nový, tak zaplatíte nějakých 25 Kč za první měsíc, což je naprosto senzační. U toho Xbox Game Pass Ultimate je ještě super to, že můžete, pokud máte třeba konzoli a PC najednou, můžete hrát na Xboxu nějakou hru, přestat a začít hrát na notebooku nebo na PC a pokračovat ve vašem saveu. Je to propojený, je to super, ale přece jenom pokud nemáte konzoli nebo nemáte PC, tak si můžete zakoupit verzi čistě, striktně jenom pro daný ekosystém, který máte, tedy pro PC nebo pro konzoli. Hele, čistě mezi náma, já mám doma jak PC, tak i konzoli, ale na PC prostě hraju takový ten svůj striktní obsah, jako je například Diablo nebo Battlefield, a kdybych si měl vybrat, tak si asi koupím jenom ten čistě konzolový Game Pass, protože to za mě dává největší smysl. Měl bych přístup k FIFA, měl bych přístup k NHL, k nějaký Forze, a to se mi hraje mnohem líp na ovladači, čili za mě osobně dává víc smysl ta konzole. Já jsem naopak zase více PCčkovej, Xbox doma nemám, takže já bych šel do toho PCčkovýho pasu s tím, že tam navíc je ještě EA Play, takže dostanete nějaký ty hry navíc, které na Xboxu mít nebudete. A jestli bychom něco měli vypíchnout na závěr, čím vás nalákat, tak to jsou asi naše oblíbené tituly. Já za sebe na PC musím říct, že jsem nejvíc nadšený ze Subnautiky, z Halo a z Gears of War, to jsou moje taky srdcovky. Za mě je to potom Battlefield v rámci toho, že teď vyjde novej 2042, tak trénovat se musí a vy tam máte doopravdy všechny Battlefieldy, které do této doby vyšly, tam 3, 4, je tam ten příšerný policejní, je tam první světová válka, druhá světová válka. Potom tam máte No Man's Sky, což je hra, která v den vydání byla naprosto příšerná a teď je naprosto skvělá. Odehrál jsem na ní tak 3-4 měsíce v kuse a neuvěřitelně mě to bavilo. A za třetí je to pro mě na 100% NHL, protože jsem obrovský fanda tady té hry a mít možnost každý rok mít, takže nový bez toho, aniž bych si ho musel za 1500 Kč kupovat v rámci tady toho přeplatného, je prostě pecka. Takže já si zahraju tak 4x5x do týdne a jsem naprosto spokojený. Takže to by byl Xbox Game Pass, taková naše Ultimate Guide k tomu, abyste viděli, jak se v tom vyznat, kolik co stojí a co to obsahuje. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, paleček nahoru, komentář, like, znáte to. A ode mě to asi všechno.
A kdybyste měli nějaký dotazy, byly nesrovnalosti, chtěli jste se na cokoliv zeptat, tak dolů do komentářů, my odpovíme, protože víme, že někdy tady ty věci a ty předplatný můžou být trošku zmatečný, čili nebojte se zeptat. A nově jsme i na TikToku. Přesně tak. A jinak to je doopravdy všechno, mějte se hezky, čus! Zatím, čau čau.